Podzimní část Fortuna ligy 2018-2019 je u konce. Sešívané čeká v pondělí od 18 hodin poslední zápas v Jablonci. Očekávám samozřejmě těžký zápas, protože všichni víme, jak Hubilanci má vlastně dlouhodobou slávy s Jabloncem, neúspěšnou z úplně z hlavy, nevím, kolik je to utkání, ale Slávy tam dlouho nevyhrála. Vlastně i ty poslední dva ligové utkání jsme s nima prohráli a ty utkání byly vždycky podobné, že v podstatě z každé šance dal Jablonec gól, když hrál výborně do defenzivy poctivě, to nechci snižovat jeho výkon, ale vždycky vlastně z prvních dvou střel nám dal dvě branky a my jsme v těch utkáních dvou neproměnili strašně šanci, dokonce dvě penalty v těch dvou zápasech, takže myslím si, že svou kvalitu teďka ukazují, i v Evropě odehráli výborné utkání, i když některý dostali góly v posledních minutách, ale hráli výborně z Rennes, s Kyjevem, odehráli skvělý zápas, teď vyhráli v Kyjevě, takže je strašně silný tým a samozřejmě ještě otázka, jak to tam bude vypadat vlastně 19. prosince, jaký tam bude počasí, jaký bude terén a tak dále, takže určitě náročný utkání. Zápas to bude těžký, Jablonec má formu, ukazuje to jak v Evropě, tak i v domácí lize, takže ten zápas bude hrozně těžký, ale doufám, že to zvládneme za 3 body a udržíme si tu pozici vepředu a ovšem doufám, že odskočíme před Plzní. Slavisté mají jistotu, že přezimují na prvním místě. I tak ale mají velkou motivaci udržet si na čele náskok jak na druhé místo, tak na další pronásledovatele, mezi kterými je právě i nebezpečný Jablonec. To pro nás je takový další z těch testů v té sezóně, tím, že ve čtvrtek samozřejmě se nám to tady podařilo a všichni jsme byli happy, tak je to i test pro to mužstvo, jak po takovém zápase dokážeme takhle těžký utkání venku zvládnout a aby jsme neměli v hlavě nějaký oslavy, ale zase tvrdou práci a všichni to víme a bavíme se o tom, na druhou stranu by nám to mohlo samozřejmě pomoct, protože ten konec té sezóny je úspěšný, takže na druhou stranu to by nám taky mohlo pomoct a myslím si, že je takový malý test pro nás, protože ta sezóna je dlouhá a jsou v ní různý situace, tohle je jedna ze situací, kdy vlastně po velkém úspěchu přichází rychle těžký utkání s výborným soupeřem a já jsem přesvědčený, že se na to dobře připravíme. My chceme každý zápas vyhrávat a ten zápas chceme zvládnout za 3 body, aby jsme udrželi za náma všechny týmy. Pro nás je důležité tam vyhrát a udržet si tu pozici. Značná část kabiny Slavie má za sebou liberecké angažmá, proto by mohlo pro někoho být utkání v Jablonci prestižní i po této stránce. Jak to tedy je? Myslím, že pro nás ne, že to všichni vnímáme jako strašně těžké utkání, spíš vnímáme tu fakt tu negativní bilanci, která až mě překvapila. Já teď myslím, že to je jedno vítězné utkání z posledních 10 nebo 12 zápasů a myslím, že v Jablonci je to asi 10 let, poslední vítězství 8-10 let, takže spíš vnímáme to, že na ten tým se Slávy dlouhodobě nedaří a vlastně nám v lize taky ne, když naštěstí tehdy to finále poháru vlastně vyšlo, jsme vyhráli 3-1, ale v té lize prostě nás dvakrát nachytali, na druhou stranu to bylo tady doma. A takže spíš máme velký respekt před tím soupeřem, který celou sezonu hraje výborně a hlavně hraje ve stejné sestavě, málo kdy mu vypadávají hráči a je vidět, že jsou hrozně sehraný a pracovitý a výborný do defenzivy a samozřejmě doma je Jablonec vždycky byl silný, takže pro nás vůbec, když to řeknu z Liberce, vůbec nic speciálního, ale všichni vnímají, že to speciální zápas, protože to poslední utkání v sezóně a my jsme právě chtěli ukázat, že i po tom velkým úspěchem, co jsme dokázali ve čtvrtek, jsme se nachystáme na takhle těžký utkání znova. Jablonec nikdy neměl rád, já jsem odchovaný z Liberce, takže pro mě to je v tom specifický, že jsem prostě Liberečák a o to chci vyhrát, ale jak říkám, zápas zvládneme za 3 body a uděláme hezký Vánoce. Právě brankář Ondřej Kolář utkání v Jablonci uzavře svůj první rok angažmá ve Slavii. Letí to hrozně rychle, na ten zápas se hrozně těším, teď ta půl sezona se nám povedla, postoupili jsme v Evropě dál, jsme v první v lize, takže zatím půl sezona super, doufám, že to budeme pokračovat. Bude mít trenér pro poslední duel v tomto roce kompletní kádr, nebo se někdo z hráčů přidal k dlouhodobým marodům? Marodka je vlastně stejná, to znamená ty dlouhodobí marodi a Jarda Zmrhal měl vlastně střevní potíže hned po tom utkání a druhý den, ale teď je vlastně den před zápasový trénink a jde trénovat, takže věříme, že na to utkání bude k dispozici a vlastně jediný, kdo vypad, tak je vlastně Honza Matoušek pro nemoc. Utkání v Jablonci začíná v pondělí v 18 hodin. Těšíme se na vaši podporu a věříme, že se s úspěšným rokem stejně úspěšně i rozloučíme. Všechny důležité informace pro cestující fanoušky najdete během pondělí na našem webu slavia.cz.